Takže čau čau, vítejte u Infa a jak už vidíte z popisku, nebude to nic moc veselýho. Vlastně, když jsem předtím přijímal, nebo byl ten nábor, tak vlastně jsem přijímal dva. Jednomu jsem nedal heslo, druhýmu jo. Ten druhý, ten starší, nevím kolik mu je, 13. Tak on asi za ty dva týdny nic nenatočil. Včera se mě zeptal, že, nebo mi říkal na Skypeu, že má nějaký nový notebook, takže jestli už může, nebo že už bude natáčet. Já jsem mu řekl, že svoji prostě šanci zmeškal, že si to posral sám. No a chlapeček se nám urazil a já než jsem stačil změnit heslo, tak on vymazal všechny videa. Dozvěděl jsem se to před chvilinkou. Jo, je to 2 minuty prostě. No a nevím, prostě nevím teď konc vůbec co dělat. Rozhodně teda nahraju zase zpátky Noob Skill a Minecraft tutoriály. No, ale jako moc časný fakt z toho nejsem. Prostě ty díly samozřejmě, které byly předtím, ty neuvidíte. Můžete za to děkovat jenom jemu. Jo, nevím, jako co k tomu říct, prostě takovouhle drzost jsem ještě fakt nikdy neviděl. Nejradši bych normálně ho střelil do hlavy. Normálně, protože takovýhle lidi si fakt nic jiného nezaslouží, když neumí nic jiného, než prostě jako malý 5letý děti je na vztekaně něco udělat. Je to prostě nehorázný. Já tady nebudu nějak sprostej nebo tak něco. A to bych teda jako fakt rád byl, protože tady to se snad nedá vyjádřit nějak jinak, ale zatím jsem slušný, no. Na rozdíl od něho, který rozhodně slušný nebyl. Nemyslím tím teda slovama, ale tím, jak se zachoval. No, tak já si myslím, že tady to je asi všechno a chápete, co se stalo. A já se s vámi ale učím snad u dalšího videa. Tak čau.